Tady je sedlák Tomáš z rodového statku u Hlavínu a toto je náš sedlákův blog. Mini Valipin. Skleník v zemi je jedna z alternativ, jak využít fyzikální zákony ve svůj prospěch. Nejedná se však o novinku, ale o prastarou myšlenku, která po celém světě zažívá renesanci. Každý pěstitel si klade dříve či později otázku, jak prodloužit pěstební sezonu, ba dokonce, jak pěstovat zeleninu celoročně. Odpověď je jednoduchá. Řešení existuje a co víc, prakticky nic nestojí. Proč podzemí? Důvody jsou dva a naši předci to moc dobře věděli, když neměli ledničky a tak v dírách v zemi, známých pod názvy kořenová skleň, knecht či knechtní jáma, uschovávali nejen svoji sklizeň. Teplota. Valipin je ze 2/3 podzemí. Oproti běžnému skleníku pařníku je ochlazován proudícím vzduchem pouze nadzemní částí, čímž je celková tepelná ztráta menší až o neuvěřitelných 70%. Paprsky slunce po průchodu sklem, folií, ohřívají nejen vnitřní vzduch, typický skleníkový efekt, ale jsou absorbovány také do stěn Valipinu. Nahromaděné teplo se pak v noci uvolňuje a v úvozovkách dotápí užitný prostor. Proto je vhodné stěny vybudovat z hmotného materiálu. Například kámen je ideální volbou. Není tak problém v zimním období dosahovat přívětivých teplot kolem 12 až 15 stupňů Celsia a naopak při letních vedrech stabilních 20 až 25. Vlhkost. Příliš vysoká teplota a přímé spalující slunce, jak to bývá u běžných skleníků, vysušuje půdu a zvyšuje pracnost a spotřebu zálivkové vody. U Valipiny je situace trochu jiná. Půda si znatelně uschovává svou vláčnost, nepraská a nesprašuje. Aby vlhkost byla stabilní a v optimální výši, používá se při stavbě stěn hlína. Ta má mnoho zajímavých vlastností a jednou z nich je schopnost pohlcovat vlhkost do sebe, když je jí příliš a naopak ji vydávat, když je v prostoru málo. Hlína má také slušnou schopnost akumulace tepla. Společně s kamenem ve stěnách tvoří teplotně stabilizační prvek. Aby konstrukce z hlíny měla správné vlastnosti, musí se umět z ní pracovat, vědět, jak se chová a především, jak si připravit suroviny. To je však na samostatný článek a o tom až někdy jindy. Jen prozradíme, že při stavbě našeho Valipiny byla použitá technika hliněného těsta, stuženého slámou, směteného do bednění. Stříška. Střecha je vyrobená z použitého dřeva. Je robustně vyrobená, aby měla dostatečnou tuhost a odolnost i v případě silných větrů. Rám, ke kterému je střešní kryt kotven dvojicí pantů, je pak zajištěn až do kamenného základu pomocí ocelových tyčí. Tvar střechy byl zvolen asymetrický sedlový, kdy delší plocha je orientovaná k jihu. Sklon jižní střechy byl zvolen 25 stupňů, což je optimální úhel pro solární zisky v zimní části roku. Aby životnost konstrukce byla dlouhá, bylo dřevo impregnováno stolním slunečnicovým olejem. Biologicky nezávadný materiál, který nekontaminuje prostředí. Každý tesař ví, že hřebík či šroub ve dřevě dříve či později takzvaně vyhnívá. Proto se spoje dělaly tradičně tesařsky s dřevěným kolíkem jako zajištěním. Přírodní materiály rovná se šetrnost k životnímu prostředí. Pokud jste doposlechli až sem, už chápete, že celé mini Valipiny bylo postaveno výhradně z přírodních materiálů s výjimkou samotné folie na střeše. Tímto deklarujeme, že na statku přemýšlíme opravdu udržitelně, ale také ukazujeme cestu, že přírodní stavitelství má široké uplatnění i v 21. století. Na tomto příkladu ukazujeme, že lze vytvářet věci trvanlivé, robustní, krásné a praktické. Především náš Valipiny ukazuje, že lze stavět z věcí, které nám příroda dává a máme je každý po ruce. Než koupit nějaký pařníček z hobby marketu,
který nepřežije první sezonu, dáváme raději přednost věcem, které mají pro nás smysl. Testovací fáze. Mini proto, že je to celý test. Na základě zkušeností z celé letošní sezony pak plánujeme postavit velipiny už v plné velikosti. Ať slunce svítí a prší. Sedlák Tomáš Hlavín.